Po 8 hodině jste na frekvenci 1. Přejeme dobré ráno společně s námi. Už je tu herečka Judith Bárdoš Pecháček. Ahoj. Ahoj, ahoj, dobré ráno. Ahoj, krásné ranko. Teda přesněji řečeno, teď už jenom Pecháček. Ale aby naši posluchači byli v obraze, tak jsme použili i to jméno, který tady v Česku je přece jenom hodně známý. Tak tomu se ztrácím už teda. Ale prosím tebe. Co se škrtlo? To prostřední se vyškrtlo, jo? Teda. Nebo... No to rodný se vyškrtlo. Jo, dobře. 8. hodina raní je pro tebe takhle v pohodě, anebo bys byla raději někde jinde, třeba v Peřinách? Ako kedy, ale keď se tak nastavím, tak je to v pořádku. Kolik máš budíků, když musíš stávat třeba na půl pátou? Jeden jediný. Stačí ti to? Hněď. Ano, já vstaním hněď, protože vlastně, keď to odkladám, tak vlastně už to spanie je také, že jsem vlastně z toho úplně nervózna, že každých 5 minut a vlastně mě to ruší. Já neznášám vlastně budík, takže já to hněď vypnem a hněď vlastně vstanem, keď treba. Jako hned v té první, jako dejme tomu vteřině v uvozovkách. No někdy se stane, no, že ještě si myslím, že ještě můžem chvilku spát, ale vtedy se stane, že trošku ještě spím 5-10 minut, čo ještě možno se dá, ale potom já nějak intuitivně vstanem. Ale já nemám rada viac budíků, já neznášam ten zvuk vlastně, takže je to hneď utekám a vypnem. A nemám to ani přesně těsně při hlavě. Jako... Nemám, aby som vstala. Ty vado, to jsi jediný herec na světě asi. Kolik potřebuješ času k tomu, aby si ráno fungovala? To vypadá, že jsi za 5 minut hotová a můžeš jít? To nie, takých, no, tak idem ráno většinou s obsom, takže jo, jo, jo. To minimálně těch 40 minut treba, aby som si stihla dať aj čajíček. Tak Judith Pecháček s námi dnes na Frekvenci 1. Herečka Judith Pecháček se za námi dnes zastavila na Frekvenci 1. Pojďme si dát takhle v úvodu pár rychlých otázek. Maďarský guláš nebo brinzové halušky? Obidva. Dohromady. Ale nie dohromady, ani jeden deň, ale mám rada obidva. No a typická slovenská klasika, podle tebe, kterou třeba uvaříš, když mají přijít čeští přátelé? Tak to jsou ty halušky. To jsou halušky. Ano, vím velmi dobré brinzové halušky robiť. Velmi ještě mají radi Slováci brinzové pyrohy, ale to jsem ještě neskúšala. To je jako, že je to plněný? Ano, ano, ano. Mm-hmm. Nejtěžší české slovo? Určitě někde, kde je ř, ale a to možno mi napadne, keď budeme se o tom rozprávat. A naopak slovenské slovo, na které vždycky nachytáš Čecha, že to prostě nedokážou Češi říct. Jo, tak to já vím úplně přesně. Ty máš nějaký takový? No vím, na čem mě vždycky zkouší Slováci. Já nevím, já tak podle mě to vůbec nikoho netestujem. Podle mě to je to žriábetko, nebo hříbátko prostě. Žriebetko. Žriebetko. A to nie je tak ťažké. No. Žriebetko. Žriebetko. Mm-hmm. Asi... Čučorietky. Čučorietky. To je pohodě, také, no. To většinou, ale Češi mají rádi to slovo, že čučorietky, to je také pěkné. A dokonce víme, co to znamená. Ano. Dobře, takže lingvistické okénko máme, přátelé, za sebou. Za chvilku se vrhneme na filmová plátna. Judith Pecháček je spolu s námi dnes na Frekvenci 1, seriál Svět pod hlavou, Poslední závod, nebo ještě z těch starších film Fair Play. To jsou za nás asi ty nejvýraznější role, odkud tě my Češi známe. Ale bylo jich samozřejmě daleko víc. Právě ve filmu Fair Play mám pocit, že tě dabovali. Je to ano, tak? Je to tak. Jak se na to koukalo tobě, když jsi byla nadabovaná? No já jsem tedy ještě byla na škole a vůbec jsem... nevedela, ako to funguje, že v českom filme, že či vôbec ja môžem nejak účinkovať. Ja som bola vôbec rada, že si ma tam vybrali. A potom bol ešte taký maličký pokus o to, že by som ja sám u seba nadabovala, respektíve, že tie posynchrony, že by som sa tam upravila, pretože na placi ja som hovorila po česky, že tie repliky ja som hovorila po česky, ale dosť asi nesprávne. A ten pán zvukár bol veľmi milý, on hovoril, že ja by som to aj zvládla, ale potrebovala by sme na to asi trikrát toľko času ako česká herečka. Takže režisérka Andrea Sedláčková mi zavolala, že sa rozhodla, že ma predabujú a vlastne by to vôbec nevadilo. Ale potom som sa pri ďalšom projekte dozvedela, že existuje takáto pomoc, že príde tam niekto, aj predtým si prejdete tie vety a tú látku a viete sa na to pripraviť vlastne aj čo sa týka toho jazyku. Takže už potom od roku 2016 od projektu Bohéma ma nedabujú. A tak dúfam, že ma už nebudú. Ja sa spolieham na nejakú dobrosrdečnosť českého diváka a jeho ucha a že mi prípadné chyby odpustí. No pokud zostaneme ešte u toho filmu Fair Play, jak moc si musela tenkrát trénovať? Pol roka. Wow. To vtedy už, myslím, že rok dopredu si nás vybrali s Evičkou Podzimkovou, s Efikovou. A Evička dostala trénera vlastne v Prahe a ja v Bratislave. A môj
moje tréninky vlastne vyzerali tak, že som mala dvakrát do týždňa bežecký tréning a raz posilovňu. Takže bolo to náročné, ale naozaj sme boli pripravené. A bez toho si myslím, že by sme to nezvládli, lebo naozaj to bolo náročné, to natáčanie. Teď je nový československý film A máme, co sme chteli. Silvestrovská noc roku 1992, tedy půlnoc, kdy sme sa rozdelili. Tobie byli čtyři. Takže... Takže otázku, pamatuješ si, to škrtáme. Ne, a doma třeba jste se o tom bavili někdy s rodičema? Já jsem se jich pýtala, já jsem mala pocit, že, lebo většinou si pamatám, že keď jsme byli malí, alebo malé, tak vždy jsme na Silvestra chodili k nějakým ako keby rodinným kamarátom, že tam byly tiež děti a že ta Silvestrovská noc byla taká príjemná, taká rodinná. To sa mi nejak marilo, že asi tak sme niekde boli a aj hovorili rodičia, áno, že boli sme u jedného rodinného kamaráta a boli sme tam s jeho rodinou. A no tak iba hovorili, že tak oni sa vôbec netešili, oni to nechceli, oni, pre nich to bol veľmi smutný večer. Judit Pecháček je spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Také po 9. hodině pokračujeme dál. Herečka Judit Pecháček se u nás zastavila na kávu, které se ještě ani nedotkla. Máš ráda studený kafe? Říká se u nás v Česku, ano. Že je to na krásu. A to neviem, ale dám si... A to piješ od detství, evidentne. Ja sa skôr tak bojím, že keď tu budem piť, tak tu budem príliš cinkať do toho. To klidne pí a klidne cinkej, no. Jak nám věří, že to kafe naléváme. Tak na zdravie. Ďakujem. Čím si chtěla, Judit, být, kdybys, nebo čím by si byla, kdybys nebyla herečkou? Asi by som bola učiteľka klavíru, lebo som to študovala na strednej škole na konzervatóriu. Ale mám aj také iné nejaké talenty. Raz som si urobila kurz masáže nôh. Čo mi to napadlo? Ja som chcela to chodidel, vyloženie. Áno, chodidel vlastne. Aha. Pretože ma celkovo masáž ako taká ma zaujíma a zaujímala, ale prišlo mi to, že to veľké telo ľudské je asi príliš veľké, aj tam tá anatómia a tak, a že skúsim na tých nohách, že to je možno predsa menej, tam sú tie body. Naučila som sa to, ale vlastne to vôbec nepraktikujem. Akože párkrát som pár ľuďom doma akože namasírovala nohy alebo mamine, ale vôbec akože takýto biznis nerozbieham a vlastne mi to aj potom prišlo zvláštne, že asi to nechcem robiť cudzím ľuďom. Jasne. No, práve som si říkal, že to ako možná v rodinném kruhu ešte ti to tak nedojde, ale pak když tam si do niekto jak ja a začne si sundávať boty. No, ale zároveň je tam to také liečenie, že ma baví, bavia ma povolania, kde sa nejakým spôsobom lieči a toto mi prišlo ako také, že trošku do toho nahliadnem. Ale zatiaľ si to vôbec neviem predstaviť, že by som to robila. Dá sa to masírovať i na sobě? Môžeš na sobě trénovať tú nohu? Nie, je to úplne dobré, pretože dobré je, keď sú tie nohy vystreté a v takej pohodlnej polohe a keď musí človek sám sebe masírovať nohy, tak tu tie nohy musí pokrčiť, takže nie je to príliš dobré. Herečka, taky masérka, Judit Pecháček s námi dnes na Frekvenci 1. Slovenská herečka s maďarskými kořeny, která se už ale cítí být Pražačkou. Judit Pecháček je tu dnes s námi. To si někde řekla totiž, tuhle tu větu. Já jsem si ji někde dohledala. Já toho nározprávám. To by mě právě zajímalo, co ti na to řekli na Slovensku. Když si takhle jako v Čechách prohlásila, že se cítíš být Pražačkou. Já jsem to podle mě nikdy nehovorila. Ne? Nevím o tom, že by som to povedala. Ne. Každopádně to někde. Europankou, která má základňu v Prahe, ale pracuje aj v Česku, aj na Slovensku, aj v Maďarsku. Takže vlastně se nič nezmenilo. Já jsem iba tu základňu som si dala do Prahy. Mm-hmm. Kde hraješ teďka víc? V Čechách nebo na Slovensku? Aj, lebo napríklad práve tento A máme, čo sme chceli, sme celé točili na Slovensku, aj keď je to československý film s československým obsadením. Nedávno teraz skončilo na Slovensku seriál Čas nádejí, ktorý bol na RTVS. To celé som natočila na Slovensku, ale pracujem aj tu. Takže teraz je práve ešte beží v kinách film Sucho, Bohdana Slámu, a to celé sme točili zase v Česku. Mm-hmm. A teraz no práve ešte čaká jedno nakrúcanie a bude to tu v Česku. Nakrúcanie je strašne. Nakrúcanie je hrozne hezky, že u nás sa nikto nakrúcuje. Tak natáčení. Před zrcadlem, akože sa holčička nakrúcuje, jaký to sluší. Áno, áno. A u toho sa nakrúca. Nakrúca. Na Instagram. Áno, akože používa sa aj, že natáčanie po slovensky, ale ak chceme byť, že úplne správny, tak myslím, že je to nakrúcanie, je to úplne presné. To je hezky. Ja si to fakt strašne užívam. Ja sa vždycky teším na to, když sa má přijít nejaký Slovák. Protože fakt jako, no, ja třeba nejsem rozdelená. Co budeš nakrúcať teďka příštích měsíců?
ulicích, tak to zjistíme už za chvilku. Připomínáme, herečka Judit Pecháček s námi na Frekvenci 1. Herečka Judit Pecháček je tu dnes s námi. Povídáme si mimo jiné i o novém československém filmu A máme, co jsme chtěli. Do kina to míří teď o čtvrtek a slavnostní premiéra vlastně dneska. Ano, v čem půjdeš? V čem půjdeš? Určitě si oblečím šaty od Josefiny Bakošovej, vždy mi požičia nějaké a já si to potom dám na sociální sítě. Jseš ráda princeznou takhle jako na premiéře? Ona právě, že nemá princeznovské šaty a možno aj preto si ma, ona ma oslovila kedysi, asi pred rokom, možno si jak všimla, že nie som úplně ráda za princeznovský outfit. A mne veľmi sa páčia jej šaty, sú veľmi pohodlné, majú taký aj humor v sebe, aj takú nežnosť, takže funguje to, táto spolupráca a som za to veľmi rada. No a co je teďka před tebou pro tuto sezónu? Co budeš točiť, kde ťa uvidíme? Co divadlo třeba? Divadlo nerobím teraz, budem teraz nakrúcať? Áno. Jeden seriál pre Českú televíziu, ale nemôžem o tom ešte rozprávať nejak hlouběji, ano, príliš veľa. Ale určite by som rada pozvala milých divákov na film Noční klid, ktorý sme robili ešte v podstate pred rokom, možno aj pred dvomi a je to takisto československá koprodukcia. Ja tam hrám Slovenku, ja tam mám po slovensky a na konci mája, teda na konci května by to malo byť v českých kinách, tak tiež srdečne pozývam. No tak jo. A kam teďka míříš? Domů za Láďou? Ano, jo. Ano. Láďa je pes teda mimochodem. My jsme tady zrovna minule řešili, že já už nevím, v jaké to bylo zemi, že tam církev podle mě se bouří proti tomu, když lidé pojmenovávají zvířata lidskými jmény, že jim to nějak jako zasahuje do těch asi jejich svatých. Já nevím, my jsme měli Martinu psa a jako v pohodě. Ládík. Ládík. On, jeho oficiálné jméno ještě vlastně z útulku je Trip. Mm-hmm. Takže my vlastně, keď chceme, aby přišel k nám, tak Tripe, že tam je to R, to naozaj asi na tých psov to vraje funguje. Takže vlastně my hovoríme Ládík, Ládíček, ale vlastně vždy, keď chceme dát nějaký rozkaz, tak vlastně vždy povíme Trip. Takže on má také dvojité, má takovou dvojitou identitu. Takže Ládě na Tripu. Ládě na Tripu, přesně. Já jsem si představil, jak jsi s ním někde v parku a voláš Láďo, kolik chlapů se otočí třeba v tu chvíli. Ne, je právě, že když naozaj potřebujeme zavolat, tak Trip, ale on jeho vlastně vůbec netřeba zavolat, lebo on je taky vděčný, že on, aj keď sa hrá, tak on neustále nás kontroluje, či sme tam, aby sa nestratil, ale je veľmi, veľmi vďačný pes. Tak jo, Judit Pecháček byla spolu s námi dnes na Frekvenci 1. My moc děkujeme, že jsi na nás udělala čas. Užij si to dneska večer v Lucerně a ať ti to sluší. Ďakujem veľmi pekne a pozývam teda na film A máme, co sme chteli od 7. března v českých kinách. Frekvence 1.